Zdravím vás, než se pustíme do 4. kapitoly, která je teprve třetinou naší cesty, tak bych chtěl poděkovat jistému zpěvákovi za to, že mi přivedl i se svými přislovači na krajích možností, ať fyzických či psychických. Hodně mě to postihlo, díky. Dále policie České republiky za to, že nic nedělá, alespoň pro mě tedy. Tak a hlavně ani bez toho cynismu a ironie, mé rodině, která mě zachránila před smrtí hladem a chladem. Mým přátelům, kteří se o mě zajímají a hlídali mou bezpečnost a dění v době, kdy já sám nemohl. Také personálu oblastní nemocnice Příbram, kteří vynakládali velké úsilí na to, aby mě dali dohromady, i když měli určitě vážnější případy než mě. A také vlastně mému novému zaměstnavateli, který mi tím, že mi svěřil důvěru v obrání super obráběcích strojů, dodal další příval energie. A samozřejmě děkuji vám všem, kteří mě posloucháte a věnujete mi svůj vzácný čas. Mám vás rád a strašně si toho vážím. Mimochodem knížka, jejíž je tato kapitola součástí, dostala návrh nakladatelství ze skupiny Albatros nové jméno, a to Pravidla lásky a války, příběh mého vztahu s, asi víte kým, já zatím nemůžu jmenovat, ale v názvu už to je. Tak, dost bylo sarkazmu, cynismu, děkovaček, musel jsem to říct. A nyní se pojďme podívat, tedy jak celá akce pokračovala. Přeji příjemný poslech. Nevzpomenu si už na to, kdo řekl, že ve válce a lásce je vše povoleno. Ale význam a především pravdivost tohoto výroku jsem měl tu možnost, možná i čest, okusit. Možná to je vidět i na mé další tvorbě, která se, zejména v úvodech, málo kdy zakládají na fiktivních zážitcích hlavních postav. Nebo na mých kresbách a malbách, které vyjadřují mé aktuální rozpoložení či nějaký nepříjemný zážitek. Nikdy to ale nebylo takové, abych to nedokázal umělecky stvárnit. Teď to bylo ale jiné. Míra náhod, podivných událostí, mizení lidí, ale i spojitostí, které začaly dávat smysl až tehdy, se daly vyjádřit umělecky. Tedy kromě popsání holých faktů této tragédie, nebo komedie, kdo ví. Vraťme se ale zpět k mému příběhu. Omlouvám se. Příběhu El a Laita. Našemu příběhu. V době, kdy jsem se poprvé rozhodl strávit poslední dny venku, jako svobodný člověk, bez povinností, závazků a bohužel i naděje a vyhlídek na další život, netušil jsem, jak obtížné to bude. Ne, že by mi nějak extra vadila zima, vítr nebo déšť, ale vadilo mi, že ani zde na konci cesty jsem neměl klid. Rozmary počasí nebo hledání vhodného místa na spaní samozřejmě nějak extra příjemné nebyly, ale nebyly mým největším problémem. Vypadalo to totiž, že ze tmy se začaly vynořovat přízraky. Ne duchové, démoni, nebo snad hlavní nadpřirozené postavy z mých creepypast, ale stvoření mnohem horší a pro mě, jak se ukázalo již dříve, mnohem nebezpečnější. Přízraky našich společných přátel, mých a Laitovo, i když označení přátelé v kontextu tohoto příběhu používám velmi nerad. Nebo to byl snad někdo, což bylo ještě mnohem horší, kdo se prostě jen bavil tím, že zaséval ještě větší zlo. Pokud jde o přátelé, tak bych rád řekl, že nevím, jak mě po takové době objevili. Ale to bych lhal. Samozřejmě to vím, nebo alespoň tuším. Nebyla to má tvorba či aktivita na internetu, ale něco mnohem jednoduššího. Byla to má únava. Únava byla totiž tím jediným, co mi první dny pomáhalo usnout. Z začátku to trvalo tak 3/4 chladných a pak hodně deštivých nocí, které jsem strávil mokrý a promrzlý, schovaný pod dubem u rybníka. Než má únava přemohla zimu a uspala mě. Alkohol nepomáhal. On celkově nikdy nepomáhá na to, co zrovna potřebujete či co v něm hledáte. Ať už je to úleva od bolesti, zapomenutí na zradu, rozchod či jen starosti. Pomáhá lidem s navazováním vztahů a bavit se, do určité míry, to uznávám, ale jen těm, kteří to potřebují. S tím já problém neměl a tak jsem v něm hledal jen úlevu a zapomnění. Nenašel jsem a navíc, jak jsem se třásl zimou, tak jsem střízlivěl. A nakonec mi, poprvé, po 8 letech, ani nechutnal. V hlavě myšlenky je na to, jak daleko vše s Lightem zašlo a jak to přitom krásně začalo. Ale především na to, až ráno vyjde slunce, já roztaju a budu se moci zase pohybovat. Kolikrát jsem si připadal jako ještěrka. Jenže právě to, že jsem usínal až nad ránem, způsobovalo, že jsem se probouzel až předpolednem. Takže jsem dopoledne neměl přehled o tom, kdo se okolo mě pohybuje. To byl onen kámen úrazu. Ačkoliv náš rybník nebyl frekventovaným místem, tak pár lidí k němu také rádo chodilo a co hůře, znali mě. Takže pokud mě viděli, jak ležím pod stromem, tak odsud pak informace o mé přítomnosti u rybníka pokračovaly dál a měly své následky. Mně bylo celkem jedno, kdo nebo kdy mě vidí. Tedy až do doby, kdy se začaly objevovat ty nápisy. Nebyl jsem zase až tak daleko od Lightova domů a navíc, pokud jsem se chtěl někam pohnout a nechodit přitom několika kilometrovou oklikou, tak jsem musel projít okolo něj. Nevyhledával jsem Lighta, to už jsem nesměl a abych pravdu řekl, už ani nechtěl. Jeho zelena bolela jako bodnutí nožem, což jsem už taky zažil, i když to opravilo pár stehů a léky na bolest. Tato rána nikoliv, ta se jen tak začít nedala. Vždy jsem si myslel, že informační cedule na okrajích parků a na jiných veřejných prostranstvích mají svůj jasně daný účel. Měly by sloužit k tomu, aby návštěvníky informovali o tom,
jak se zde mají správně chovat, co je zakázané, jací zde žijí živočichové, či jen o tom, kde se zrovna nacházejí. K tomu sloužila samozřejmě informační cedule na okraji našeho parku, ani ne 100 metrů od Lightova domu, až doteď. Cedule se totiž změnila v něco, co toho rána, když jsem se potřeboval přesunout, sloužilo ke zvěštění mého a Lightova příběhu, což by určitě neměla. Nemyslím si, že to napsal Light, rýhovkou a šíleným slohem, ale odkaz na mou tvorbu, špatně napodobené street artové písmo, které jsem kdysi používal já, třeba na jedné planině tady ve městě, na něj dost dobře ukazoval. Mou street artovou tvorbu zná velmi dobře a navíc ví, kde hledat její pozůstatky. Naštěstí neumí malovat a to ani kopírovat. Toto ale kopie byla, ale naštěstí dost hrozná. Vynechám otázku poškozování majetku města, to mě jako bývalého vyznavače tohoto směru umění netrápí. Problém byl, že toto mě klidně mohlo poslat do basy. A jediný, komu jsem vadil, byl Light. Na náhody nevěřím, takže jsem se musel obrátit na pomoc státních orgánů. Opět jsem ale měl pochopit, že pokud jsem obviněný, jsem odsouzený a žádná práva se mě netýkají. Navíc jsou asi zpěváci, i když špatní, důležitější než obyčejný strojař. Orgány přijali, vyfotili a poslali mě do háje. Doslova. Šel jsem zpět k rybníku, byl jsem z toho dost špatný a porušil jsem pravidlo číslo 1 těchto dní. Zvedl jsem telefon. Sice kamarádovi z jedné významné čtvrtiny ve městě, ale poté, co jsem mu řekl, co jsem objevil, mě informoval, že něco podobného je i na náměstí na zastávce tramvají. To už bylo na mě moc. Poděkoval jsem mu, zavěsil a sesypal jsem se. To bylo poprvé po více jak 15 letech, když jsem začal brečet. Nevím, kolik hodin jsem probrečel u rybníka, ale poté, co mi došly slzy a hlavně dech, jsem toho nechal a rozhodl se bojovat. Zima, tato zdánlivá náhoda či hodně špatná zábava mě donutila přemýšlet a rozhodl jsem se žít. Raději jsem ale opustil město a odjel na venkov. Smutné na tom bylo to, že když Lightovi nějací fakani nadspali ohořelý papír do schránky, tak i hned burcoval policii a já byl hned první podezřelý. Naštěstí jsem se tou dobou válel pod stromem u mé rodné vsi a přemýšlel, jak přežít zimu, hlad a déšť. Na vsi jsem si neuměl obstarat jídlo, tak jako ve městě. Navíc jsem přišel o zaměstnání a poprvé, tedy v tomto příběhu, se tak přiblížil svému konci. A to doslova. Jediné štěstí bylo to, že přehnaná těžba dřeva zničila místa, kde rostl rulík a já neměl sílu, hladový a promrzlý, chodit na vzdálenější místa. Nakonec jsem se zroutil znova. Pár dní probrečel a pak začal zase o svůj život bojovat. Bojovat, protože kdybych řekl, že jsem to vzdal, nebo bych to vzdal, udělal bych tím Lightovi neuvěřitelnou radost. Možná mi může být líto to, co jsem mu řekl, ale po událostech, kterými jsem prošel, již nemám v úmyslu zrovna jemu tu radost dělat. Radost jsem mu mohl udělat jen tím, že jsem po návratu do rodného města a nástupu do nové práce musel hned volat policii. Nevím totiž, zda papíry na nástěnkách po mém rodném městě měly sloužit jako reklama, či mě a jeho poškodit. Každopádně poškozovali mě. Musel jsem jednat. Dobrý, měl jsem reklamu, která mě mohla dostat do vězení. Ale to Lighta taky. Pochopil jsem to tak, že když jsem se začal přihlašovat na net z veřejných sítí, tak jsem zkomplikoval práci Lightových či jiných hackerů. A tak se sáhl ke starému dobrému papíru. Tím si ale jen proti sobě poštvali mé město. Je to město, kde jsem kdysi i já hájil právo a pořádek a jsem proto dost známý, takže informace se šířily rychle. Tedy alespoň ke mně. Tohle byl výstřel, tak očividně směřující ke mně a především tak blízko mě, že nikdo nemohl uvěřit, že bych něco takového udělal já, takže vyšel do prázdna. Příště se Light bude muset více snažit. A snažil. Ale alespoň to zdrželo vyšetřování a já měl čas se trochu stabilizovat, pracovat a především, to je pro mě nejdůležitější, tvořit, psát povídky a hlavně knihu. Naší knihu. Toto vše byly výsledky mého prvního rozhodnutí skoncovat s vlastním životem. Byl jsem rád, že jsem to neudělal. Bohužel rány přicházely, ale já byl díky tomuto silnější. To bude asi tím, že nejsem vycmrknutý zpěvák, ale muž oceli. Ta se ale dá dostavit, bohužel. Na to ale byl čas. Po zmizení alkoholových oblak jsem mohl naplno využít svůj potenciál a vrátit se zpět do hry. Nemohl jsem přece Lighta nechat hrát samotného. Bylo mi líto, kdyby působil ještě trapněji tím, že hraje hru šachy sám. O tom ale až dále. Vraťme se nyní ale ještě trochu dále do minulosti. K souvislostem, které začaly dávat smysl, až když jsem nad nimi začal přemýšlet bez zaslepení smutkem, vztekem a hlavně alkoholem. Začal jsem totiž používat poučku, že to první, co vás napadne, je většinou pravda. A přestal používat úhly pohledu. Trochu geometrie pro snadnější pochopení toho, co jsem dříve dělal. Nejlepší na to je válec. Z jedné strany kruh, z druhé strany obdélník, ale je to pořád ten válec.
A když jsem se na to takto pohlédl, vše zapadlo, jako ozubená kula v převodovce. Pár dní poté, co jsem byl brutálně zmácen, což jsem opravdu nespojoval s Lightovým nepřátelstvím, protože v tu dobu by mě ani v duchu nenapadlo, že bychom někdy nepřáteli mohli být, jsem se zotavoval s naraženými žebry a přemýšlel nad tím, jak mou urážku Lighta napravit. I přes ukrutné bolesti, které musím popisovat, hlavně vám, kteří jste měli naražená žebra, třeba 7 jako já, mě zajímala jen jedna věc. Chtěl jsem se zbavit hlavně té psychické bolesti. A tak jsem se chtěl s Lightem co nejdříve sejít. Nezvládl bych cestu a po telefonu nebo zprávami mi nepřišlo vhodné toto řešit. Tak jsem zvolil osobnější způsob. 3 dopisy. 3 doporučené dopisy. 3 dopisy obsahující mou omluvu, vysvětlení, že se do jeho zaplaceného vztahu míchat nehodlám a žádost, či vlastně přání se sejít. Ptáte se, k čemu to bylo? K hovnu. Tedy jen pro mě. Light dostal přímo ode mě zbraň a já. Mě čekalo za pár týdnů peklo. Peklo, za které by se ani Dante Alighieri nemusel stydět. A kdyby dnes Botticelli kreslil ilustraci k Dantovu peklu, nemusel by kreslit 11 pater a stačily by mu 4 patra domů Lighta s kresbou našeho rybníka se smyčkou na větvi dubu. Tedy, takto jsem toto peklo stvárnil já. Na jednu zeď formou street artu v jedné městské čtvrti. To jsem ale tou dobou netušil. Jak bych také mohl, neměl jsem tušení, jak moc se lidé mění a jak zatvrzelý může být takový, nejspíše, když v tu dobu bezdůvodně vystrašený vodnář. Nevybavuje se mi přesně posloupnost událostí těch pár týdnů od zaslání prvního dopisu do 3. Ale je pravda, že mé starosti se ubíraly hlavně k mé jizvě na bradě, která mě neuvěřitelně štvala. Pak také k mým žebrům, k mému zranění, u kterého jsem měl spíše pocit, že se bolest spíše zhoršuje než zlepšuje. Na začátku prvního výslechu jsem neměl tendenci někoho obviňovat. Měl jsem k tomu 3 důvody. První byl ten, že rozhodně nejsem svatý a nechtěl jsem nikoho posílat před soud. Druhým bylo to, že jsem kvůli celkové amnézii nebyl schopný potvrdit policii totožnost pachatelů, a to ani přesto, že hned po útoku na mě zadržela. A třetím bylo to, že jsem se chtěl hlavně usmířit s Lightem. Jenže stupňující se bolest, nemožnost spánku a neschopnost se pohybovat po svých ve mě zvyšovaly vztek. Po 4 týdnech, kdy bolest byla stále nesnesitelnější, a i Lightově ignoraci, když jsem samozřejmě věděl, že dopisy převzal, jsem si vzpomněl na to, jak dlouhou dobu má policie na vyšetřování. Nechtěl jsem si na její práci stěžovat, ale zpětný pohled mi něco ukázal. To, jak později spojili útok na mě s mou poslední nocí s Lightem a nečinnost při vyšetřování, mi dává jasný obraz toho, co se děje teď. Totiž oni nemají zájem na tom, aby vyšla najevo má pravda. Totiž ta, která by Lighta ukázala v pravém světle. Za to mají zájem na tom, jakkoliv Lightovi pomáhat a mě dostat. Proto jsem si také už v průběhu vyšetřování odskákal vše, co se Lightovi přihodilo. A pokud se něco stalo mně, nikdo nic neřešil. Donutilo mě to k tomu, abych se naučil 2 nové fráze. Policejní šikana a dohled státního zástupce nad prací policie. Opravdu jsem vděčný svému právníkovi za to, že mě tyto 2 fráze naučil a vysvětlil mi, jak je použít. Nešlo o to zvrátit průběh vyšetřování, ale o to se bránit. A to jak Lightovým útokům, tak šikaně ze strany orgánů, jejichž povinností je zjistit pravdu. Bohužel je asi pravda nezajímala. Takový byl alespoň můj pocit, kéž bych v tu dobu mohl s Lightem mluvit. Venku, ve chvíli, kdy jsem byl rozhodnutý dopít všechen alkohol, utratit všechny peníze a pak nakonec utratit sám sebe, se mi vybavila ještě jedna vzpomínka. Vzpomínka na to, jak jsem prolil svou krev jen za to, abych Lighta ochránil. Přiznám se, že zrovna na toto jsem si vzpomenout nechtěl. Jen se otevřela stará rána, a to v srdci, ne ta na mém pravém lokti. Stalo se tak na jednom našem koncertovém setkání. Byl jsem tehdy pracovně v továrně armatury skoro 500 km od domova. Přesně řečeno jsem to z místa, kde jsem pracoval, měl 15 km do 3. největšího města republiky. Samozřejmě jsem si zde udělal pár přátel. Jedním z nich byl i vážený občan, vysoce postavený důstojník hasičů. V této oblasti lidé ještě zachovávají lidové tradice. Mě to moc nezajímalo, ale když jsem se dozvěděl, že tam má vystoupit i Light, neváhal jsem a akce se účastnil. Vše probíhalo v pohodě. Light vystoupil se svými rádovými písničkami a já se těšil, jak po jeho vystoupení hodíme kousek řeči. Ovšem už v polovině velmi krátkého vystoupení se musel krotit svého nového přítele, váženého občana, který ho chtěl z pódia sundat s tím, aby vypadl a že za taková hovna mu oni jako spolek platit nebudou a aby se sebral a nikdy nevracel. Uplatil jsem ho, nebo jsem si alespoň myslel, průmem. Light skončil koncert a dali jsme se do řeči. Neprohodili jsme ani pár vět, když se za Lightovými zády objevil můj přítel. V běhu. Na poslední chvíli jsem Lighta, který sebou švil lozem, odstrčil a plnou sílu útoku jsem schytal já. Poprali jsme se. Skončil jsem s hlubokou tržnou ranou na pravé ruce
ale Lighta jsem ochránil. Sice mi poděkoval, ale já pak žil ještě 2 měsíce v obci, kde mě lidé nenáviděli. Když jsem se vrátil zpět do našeho města, tak mi Light sice své dveře otevřel, ale vyšel z nich ven s tím, že dovnitř teď nemůžu. Budiš, bylo mi to tak nějak jedno. Staré rány se zacelily, když zůstala jizva. Na tu jsem ale hrdý. Ukazuje totiž, jak moc jsem byl ochotný za Lighta bojovat. A teď jsem bojoval proti němu. Proti člověku, za kterou jsem prolil vlastní krev. Nechápal jsem to. Kdo by to asi chápal. A v nepochopení jsem měl prožít ještě několik dlouhých týdnů. Ale ono to vše skončí. Brzo.